Takže čau lidi, já vás vítám u tohohle videa z Robloxu a v dnešním videu jsem si pro vás připravil 3 střílecí hry, které jsem v Robloxu rychle našel a chtěl bych je vyzkoušet a ukázat, jak jsou dobrý a které jsou špatný. A na konci videa bych si zhodnotil, která je nejlepší, která je střední a která je špatná. Tak já to nebudu okecávat, ale rovnou můžeme jít na to. Tak, tohle je první hra, jmenuje se Gunfight Area a právě si jdeme vyzkoušet, jak se hraje a jak to teda vypadá. Tak po zapnutí jsem to hrál. Po zapnutí se mě ukáže tohle menu, tady je 40 sekund toho. Tak, budu se snížit senzitivitu, tak. A jdeme vyzkoušet, tak se teda tahle se střihnout, tak to bude parádní. Tak. Míření je tady dobrý. Střílí se tady, nádherný. Je dobrý, že tady máme víc životů. Že tady mám 100 životů, že mě všichni nezabijou. Kde? Dobrý. Tak, tamhle jsou. No, takhle to vypadá pak. Když dám space, tak mě to hodí zpátky do menu. No. Tak to byla rychlá hra. Zatím, teda, já už jsem teda hrál, vypadá to teda hezky. Není špatná, mně se tahle hra líbí. Coin je dobrý, ještě se podíváme na zbraně, které tam jsou, pokud to tam teda pustí. 1 hour later. Tak, jsem zpátky v menu a zbraně vypadají v pohodě, vypadají i hezky kvalitově. Je jich tady dost, potom tady jsou teda placený, no, tady bude hodně placených věcí, spiny tady jsou. Tak to je výborný, to jsem ani nevěděl. Tak co mi padne? 500 kreditů. 500 kreditů. To je hodně dobrý. 5000 kreditů. 5000 kreditů. Uh, 50 000 kreditů mě padlo a ještě mám 2. Tak se podíváme, skip. To mě nezajímá a ještě tohle. 50 klíčů. Ty nevím, co dělají, ale určitě budou dobrý. Tak. Já bych si teda zkusil vzít snajperku. Jak vypadá, jak funguje. Tak. No, míří se s ní. Bude se s ní teda mířit blbě, no. Ale, ježiš, on je tady už. Ale mohlo by to jít. Tak se snajperkou to nepůjde. Tak vezmeme nějaký samopal. Bomba, granát. Granáty jsou tady taky. Taky dobrá věc. Nemíří se úplně špatně. To je taková průměrná střílečka, dají se tady měnit mapy. Tady jsou teda, že má vlajku naší. Zabijte ho, má naši vlajku, dělejte. A že by byl nějaký dobrý, no. Dobrý. Mě zabud tenhle blb. Vemte tu vlajku. Dobrý, tohle se jsem zničil. Nesmí, on má zase naši vlajku. Exot. No, asi brokáda se tady vyplatí nejvíc, jak to tady teďka tak koukám. No to je portal. Dobrý. Dobrý. Jdeme ji vodní zpátky na naše místo. Kam ji mám dát? Proč je tady ta vlajka? Já nevím, kam ji mám dát. Jo, asi sem. Jo, asi jo. No, nevím. Nevím, jak to funguje, ale zajímavá hra. Mně se ten koncept téhle hry líbí. Vypadá zajímavě. Tady dostávám si peníze za to, tak to tak vypadá. Jo. Vypadá to dobře, shiftovat tady můžu. Mířit, můžu tady měnit zbraně. Nůž ještě by tady mohl být, není tady nůž. To nevadí. No, killstreak mi to evidentně ukazuje, au. Tak budeme zabít v rychlosti. Mám se. No, tak najdem. On má nějakou zlatou pistolku. No, nevadí. Tak, tohle jsem si teda ukázal jednu hru. V rychlosti, samozřejmě nepotřebuji tady být půl dne u toho. Tak tahle je první hra. A já bych se teda rovnou přesunul do hry 2. Tak
Tak, tohle je druhá hra, Hypershot. Tady nějaký Battle Pass, evidentně halloweenský. Tak se na to jdeme podívat. Animace dobrá. Tak 5. den už mám. Tak daily rewards jsou dobrý. Nezajímá mě, co je drahý strašně. Tak. Tady to vypadá takhle, můžete si dát 1v1 nebo 2v2. A potom tady je normální ta. Ježiš, já mám tralala pistolku. Taky nezabiju na hejt. Jo, takhle to se mění. Tak to je hodně dobrý. Tak souka. Tady je někdo někde? Je, ten dostal hlavu. No, ale tak tady je míření hodně dobrý. Potřebuji někoho zabít v rychlosti. Je někde? Ne, ne, dělej. Jo, můžu tady skákat, dobrý. Kurňa blb. No, to mě taky nezajímá. Ty krávo. 2700 robuxů. Dobré, že tady mám furt tu stejnou zbraň, tím pádem mi to nevynuluje. Kolik je tady životů? Asi 200 to vypadá. Ale tahle hra vypadá hodně dobře. Sice pistolky jsou takový nic moc. Jo. Ty krásu, skeleton. Tak to mě zabil skeletonem. Ale jo, jinak tahle hra vypadá taky hodně dobře. Ještě bychom mohli vyzkoušet. Boom, boom. Peníze. Jak to funguje? Jak fungují peníze? To je na blízko? Asi jo, na blízko. Tohle to házím granáty asi. Dobrý. Ty kráso, brokáda hodně dobrá. Dobrý. Dobrý. Paintball, dobrý. Jo, tak tady je hodně, jo. Tak to se mi hodně líbí, snajperky tady. Ne, nezabij mi ho. Dobrý, dobrý, dobrý. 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 Krása. Ten mě dal dobrý odměny, tady mám, hodně dobrý. Tak. My jsme modří, asi tak vypadá. Dobrý. Dobrý. To je nějaká nablízko, ne. 6-7. Nádhera. Nožík mám. No, zlatý nožík, tak ten bude nádherný. Se k někomu dostat, to bude taky pecička. Tak souka. Kráso. Ne, on mi ho vyžral. Dobrý, hra skončila evidentně. Já jsem první? Ne, nejsem, to je možná jenom můj stativ. Ale to je jedno. Damage mi to ukazuje, killy, tohle co to. Tady si zase může teda vybírat mapy. To bylo hodně rychlý. To bylo možná už moc rychlý, tak, ale můžeme zkusit ty krásu. Miluji tyhle sniperky. To je nejlepší, co tady může být. Potřebuji někomu dát hlavu. Ty kráso. Nevím, jestli byla hlava, ale minimálně jsem mu dal. Jo, byla to hlava. Určitě to byla hlava. Yes. Teď to byla hlava. Zabil mě. Cípák. Jo, to je možná, že když umřu, tak se mi změní. Ne, nezmění. Tak to jsem rád, tahle se zbraně hodně dobrá. Kdyby mi sebrali, tak bych byl hodně naštvaný. Yes, hlava. Skoro. Yes. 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 Ne. Kráso. Taky blb další. Další odměny. Jak tohle se je placený, na to bych nechodil moc. Jakýho hráče zase potřebuji? Ne. Ne. Pistolku zkusíme.
tak s ní nejde vůbec. Tady je nůž, yes. Tak nic. Tak skoro. Yes. Yes. Teď jsem ho měl. Další odměny, tak to je hodně dobrý. No. Yes. Nádhera. Nic. To by mělo být, no. Nechci si jinou zbraň, snajperka je nejlepší. Kruci. Ne, to už bych ho měl. To je taková škoda. Hlídejte si nábojem, jinak to bude hodně velký špatný. Tak nic. Když tady jsou tak špatní hráči. Já jsem taky teda špatný, no. Boom. Tak nic. Ale jinak tohle je hodně dobrá. Hodně dobrá hra. To bych možná ohodnotil i líp. Yes. Vyskoč ještě. Ještě vyskoč. Boom. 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 Nádhera. Nemám žádný náboje. Boom. Boom. Ty krávo, už zdechni. Já jdu pistolkou po vás. Ty jsi chcípak. Ty jsi taky chcípak. Tak ta pistolka bere nějak hodně. Boom. Ty krávo, ty seš mamlas. No, zkusíme někoho zabít a vzít si jeho zbraň. Se snajperkou by to nemuselo být tak jednoduché. Tak ten měl být. Ten neměl být. Někoho ubodem. Jo. Ježišmarja. Chci vzít jeho zbraň, já si chci vzít jeho zbraň, dobrý. Jo. Tak to bude nádherná. Jo. Tak to je přesně podle mého gusta. Ale shiftovat tady nemůžu, to je škoda. Ale evidentně tady funguje i když střílím z dálky, tak to dává menší hity. Ale nevím. Možná jo, možná ne. Asi spíš ale ne. Nevypadá to. Fortnite hráč. Tahle by mohla být taky zajímavá. Beru. Jo, tak ta střílí takhle. Dobrý, asistent. Tak to jsem mrtvej. Jsem. Jo, ale jinak tahle hra je dobrá. Tuhle teda vypadá, že vypadá líp. Ale jdeme se podívat ještě na tu poslední. Tak a tohle je úplně poslední hra. Big Paintball 2. Jo, od Big Games. Tohle tady mám zase strašně, proč jsem strašně rychlej. Dobrý, asi tak nějak. Ježišmarja. Jo, takže tady evidentně funguje jeden hejt seš mrtvej. Ale snajperka tady taky nevypadá nejhůř. Jo, jeden hejt seš mrtvej. To je taková nevýhoda. Ale jinak by to mohlo být taky v pohodě. Ale vypadá to v pohodě, ale tak na paintballu taky funguje. Takhle. Takže asi to je v pohodě. Dobrý. Tak ne. No, tady to vypadá taky, to je 77 kg, někdo tady má. A jich mám 8, nevadí. Vůbec ničemu nevadí. Do všeho se dá dostat, ježišmarja, tak tu se nedostanu. Mám las. No. Ten dostal. Nic zbraně teda tady taky nemůžu. No, někdo pustí atomovku. Evidentně. Jo. To je nádhera. Ach jo. No, tahle hra evidentně bude pro ty horší prostě hráče.
pro ty hráče, co prostě to neumí a nedokázalo by dát to. Kill, kdyby bylo víc životů. A někdo tady byl s dronem, nic se mi nelíbilo. Boom, boom, boom. Ale peníze tady dostávám za killy, to je dobrý. Ježišmarja, jsem to špatný. Boom. Kurňa, ty jsi mamlas. Dobrý, tohle se taky skončilo. No a třetí místo, ne, druhý není. Tak druhý místo není, ale ten první dostal nějakou bednu. Zajímavá hra, 105 kg. Vypadá to zajímavě. No a tím pádem to asi shrneme. Tady máte výsledky. A teda za mě se nejlíp povedla ta druhá hra. Ta byla nejlepší za mě. Potom byla ta první hra. A potom byla až tahle, protože je taková prostě jednoduchá na mě strašně. Nejlepší teda za mě byla ta druhá, tam bylo fakt prostě perfektní to bylo. A tím pádem já se s váma loučím u tohle videa a budu se na vás těšit při dalším videu. Tak zatím zdarec!